force a paměť. Ty umíš mluvit charakteristiku. Jo! Počkej, a ty můžeš dát ten vzorek? Jo, v pohodě. Tak mi ho řekni. Dobře, takže první máš paměť uloženou. Ale já myslím v elektronice. Co v elektronice, ty vole, tam máš silovače, ty vole, ne? No však jo, to nám řekni, vole. Silovač, tak máš dobře, tak máš. Dva rezistory, jeden A řekni zdroj. nám ten vzorec. Jaký? Kosinový. To máš Arcus Tangens lomeno RX. Já ty prdel! Já jsem se učil, drž hubu. RZ lomeno RX krát, počkej, RX krát RZ lomeno RX, ne R plus krát RX, rovná se, dáš si sranu, ne ty logo, tak jen to ukázat můj vzoreček, víš, že to Pojď vole, já vás vyfotím. jo.